V listopadu byl v plném proudu nejen astronomický podzim, ale také fotbalová Fortuna Liga. O překvapivé výsledky rozhodně nebyla nouze. Zaujalo například Slovácko. To nejprve na domácí půdě deklasovalo Spartu, ale o týden později ztratilo vyhrané utkání v Českých Budějovicích. Nejen v těchto zápasech padaly krásné góly, a tak se pojďme podívat na výběr listopadové devítky. Ještě předtím vám ale musíme prozradit, kdo se postaral o nejkrásnější říjnový gól. Nejvíce vaší pozornosti si vysloužil obránce Slovácka Petr Reinberg. Jeho branka pomohla týmu z Uherského Hradiště k výhře v Olomouci. Ale teď už je na řadě další devítka gólů, která se bude ucházet o vaši přízeň. Hlasovat můžete pomocí SMS ve tvaru gól, mezera a číslo vámi vybrané branky. Na každého 50. typujícího čeká balíček O2 TV Sport Plus a také dvě vstupenky na vybraný zápas Fortuna Ligy. Vaše tipy posílejte na číslo 87651. Hlasovat můžete také na webových stránkách o2tvsport.cz. Nemanja Kuzmanovič dal v listopadu svůj třetí gól v sezóně. Důležitou trefou pomohl Baníku Ostrava k remíze na hřišti Nováčka z Hradce Králové. Willem Fendrich byl na jeho ránu krátký. Vršovickou Bohemku táhne letos svými góly David Puškáč. Jeden z dalších zářezů na pažbu přibyl 28-letému útočníkovi v zápase s Libercem. Ondřej Linger se v sešívaném orchestru prosazuje stále víc a víc. Jen za listopad si na své konto připsal 4 góly. Slávii pomohl i k vysokému vítězství nad Pardubicemi. Jiří Klíma je pro ostravský Baník zlatým náhradníkem. Díky jeho 2 gólům dokázal výběr Ondřeje Smetany zachránit zápas s Viktorií Plzeň. Václav Jurečka prožívá životní sezónu a tak jeho góly nemohou chybět ani v naší brankové hitparádě. Jeho hvězda zářila i v duelu se Spartou, kde krásnou trefou překvapil Florina Nicu. Syn slavného otce, to je Kristian Frýdek. Liberecký záložník se skvěle ukázal na hřišti týmu, který ho vychoval. Slovan ale nakonec odjížděl z Letné bez bodu. Jon Moskera se na nové adrese rychle zabydlel. Fanoušky v Dusan aréně potěšil při zápase s Bohemkou. Huga Jana Bačkovského překonal krásným lobem. Olomoucký stoper Florán Pulolo patří ke svátečním střelcům. Na svůj gól proti Pardubicím ale určitě dlouho nezapomene. Parádní trefou dokonale zaskočil Marka Boháče. Nikolaje Stanču se letos střelecky trochu trápí. Náladu si rumunský reprezentant mohl spravit v zápase proti Teplicím. Tomáše Grigara nachytal střelou na vyšší tyč. Na závěr ještě připomeneme způsob hlasování. Vaše tipy můžete posílat formou SMS zpráv ve tvaru gól, mezera a číslo vámi vybrané branky. SMSky posílejte na číslo 87651. Hlasovat můžete také na webových stránkách o2tvsport.cz.